Jednoho dne se její život změnil v peklo. Chci jít domů k mamince. Ze zajetí vede jediná cesta. Poslouchej mě, poslouchej mě. Ke svobodě. Nech mě odejít. Premiéra týdne. Nikdy. Podle skutečných událostí. Pak jeden z nás musí umřít. 3096 dní. Příběh Nataši Kampušové. V úterý ve 20:15 na Joj Cinema.